se budu snažit zkrátit ten svůj příspěvek, který má světový název Israel et Orbi. Název jsem si vypůjčil z papežského požehnání Urbi et Orbi, to je městu a světu. Jeho parafráze Israel et Orbi znamená Izraeli a světu. Nejsem papež, ale stojím v ústřední loďi svatopetrské baziliky. Za to je poslední adventní neděle, a tak si dopřejíme pohled na tradiční symboly Vánoc z jiné strany než obvykle. Mám tři takové věci. První, betlémská hvězda. S vánočním příběhem je nesmazatelně spojená představa komety se svým chvostem, jak září nad kolébkou ve chlévě, kde se Ježíšek narodil. Není to vymyšlená lidová tvořivost, ale biblický fakt, který se stal znamením pro nevěřící svět, že Bůh existuje a na své stvoření nezapomíná. Mudrci od východu, kteří se přišli poklonit narozenému králi Ježíši, byli chaldejští astrologové. Předávali si z pokolení na pokolení Bileámovo proroctví, které bylo vyneseno někdy v roce 1250 před Kristem. Slyšíte dobře, 1250 před Kristem. A sice toto, výrok Bileáma, muže jasnodřivého, výrok toho, jež slyší řeč Boží, jenž má poznání od Nejvyššího, vidím jej nevšak přítomného, hledím na něj nevšak zblízka, vyjde hvězda z Jákoba, povstane žezlo z Izraele, je to čtvrtá Mojžíšova kniha. Události, které se měly v Betlémě stát, viděli astrologové naznačené přeskupení hvězd. Nebe měly rozdělené na pole a obrazce, v nichž se planety pohybují a mají pro ně svoje výklady. V době před narozením Ježíše se udála dvě významná znamení na nebi o narození krále světového významu. Z astrologického hlediska šlo tehdy o zhvězdění, tedy o zákryt planet Jupitera a Saturnu s hvězdí Berana. Jeho četnost je 4x za 1000 let. Takovému zákrytu určitých planet se říká conjunctio maxima. Na nebi se objeví nezvykle velká hvězda. V té době se taková nedávno stala dvakrát, a víme to přesně, u podivu, 12.4. 6 roku před Kristem, a pak 22.1. až 24.1. roku 5 před Kristem. Odkud to vím, to jsem si nevymyslel, tohle napsal Alois Adlof, biblický letopisec z minulého století, z roku 1912, a papyrus, který o tom mluví, je v Berlínském muzeu. Mudrci viděli zvězdění ve svém domově a usoudili, že se narodil nebo narodí král světa. Šli do Jeruzaléma, do paláce Heroda Velikého. Mezitím vypozorovali z druhého zvězdění, že se už král narodil. První konjunkce, tedy to zvězdění, bylo kolem Ježíšova početí a druhé pak kolem jeho narození. Mudrcové od východu kladou Herodesovi Velikému nepříjemnou otázku, na kterou nemá zatím odpověď. Kde je ten právě narozený král Židů? Viděli jsme na východě jeho hvězdu a přišli jsme se mu poklonit. Na to už druhá kapitola ve druhý. No tak to byla silná chvíle. Král neví, že se mu narodila konkurence. Herodes Veliký nevěděl nic o narození krále. Můžeme si tu otázku položit taky. Narodil se i pro mě spasitel, král králu a pán pánu? Nebo to svým přístupem k Bohu považuji jen za legendu a nějakou pěknou lidovou tradici? Mágové se nic nedozvěděli a o jejich další putování se zase postarala hvězda, to druhé zvězdění, a úkaz je nasměroval do Betléma, kde se narodilo děťátko, cituji. Oni krále vyslechli, dali se na cestu a hle, hvězda, kterou viděli na východě, šla před nimi, až se zastavila nad místem, kde bylo to dítě. Je tady nutno podotknout, že mudrci z východu šli na západ. Někde z dnešního Iráku nebo Iránu do Jeruzaléma. Bible říká, že hvězdu viděli na východě. Tady nejde o světovou stranu, ale o východ zrození té konjunkce. Že ta konjunkce vyšla na tom nebi. Ano? Takže oni šli z východu na západ a viděli zrození té hvězdy právě Betlémě, nebo nad Betlémem. Za druhé narození spasitele z Panny. To je velké znamení opět dané světu a Izraeli, že Bůh na své stvoření nezapomněl. Matouš
odhaluje něco, nad čím přemýšleli a počet pátrali celé generace židovských rabínů, a sice prorok napsal, tedy Izajáš napsal, sám Pán vám dá znamení, ale Pana počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel, Bůh je s námi. Znamení, počne Pana, tak všichni víme, že Pana jaksi počala nakonec Ducha Svatého, jak víme z evangelií. To je potřeba teďkom trošku vysvětlit. Zaslíbený Mesiáš Izraele se měl narodit z rodu krále Davida. Nositelé této linie byli judští králové. Hlavním městem byl Jeruzalém, kde byl také Hospodinův chrám. Jako jediný národ na světě měli jednoho Boha, Jahvého, měli ho poslouchat a dodržovat zákon, který jim byl vydán. On jim za to žehnal, vysvobozoval stísně, ale také dopouštěl jejich prohry a strádání, pokud samozřejmě dělali zlé věci, které nebyly dobré. V té době vládl v judském království Achas, dostal se do situace, že vojska dvou sousedních zemí obléhala Jeruzalém. Achas se obrátil s prosbou o pomoc k mocnému asyrskému králi Tiglat-Pilesarovi, s prosbou, cituji, jsem tvůj služebník, tvůj syn. Přijď mě prosím vysvobodit z rukou aramejského a izraelského krále, kteří mne napadli. Udělal něco nepředstavitelného. Davidovský král je podle žalmu druhého boží služebník a boží syn. Není otrokem a synem pohanského krále. Místo tedy, aby spoléhal na pomoc od Hospodina, Azach řeší situaci politicky. Prorok Izajáš si pozval toho krále na schůzku a nabízí mu jakékoliv znamení od Hospodina, nějaký div, přírodní úkaz, prostě cokoliv, co se bude psát. Měl být důkazem, že Hospodin vysvobodí stísně, že ho neopustí a že ho neopustil. Achas znamení odmítá, protože už ve svém srdci spoléhá na mocného asyrského vládce. Opouští Boha a spoléhá se na člověka. Achas připravil Bohu velké zklamání. Přesto i takto doslova odmítnutý Bůh prokazuje znovu a znovu milost svému lidu. Jedná nezávisle na tom, jak se k němu král chová, jak se jeho srdce od něj odklání. Izajáš mu říká, že Hospodin dá tedy jasné znamení ne jemu, ale celému Izraeli. Dá jim zaslíbeného potomka, jehož jméno bude dokládat to, čím porodil Achas. Totiž Hospodinovou věrností, jeho vysvobozením a záchranou od smrti. Tím jménem je Immanuel, což přeloženo znamená Bůh s námi. V skutku neobvyklým znamením bude, že Pana počne a porodí syna. Matouš dokládá, že Immanuelem je Ježíš, vtělený Boží syn. Takže narození Ježíše z Pany není nějaká smyšlenina, něco, čemu bychom se měli smát a vysmívat, že jak to, že Pana porodila, ale je to biblický, že se narodil Mesiáš, protože bylo toto předpovězeno někdy v roce 700 let před Kristem, tím prorokem Izajášem. A je to znamení i pro nás, že prostě se narodil Ježíš takovým zvláštním způsobem. Božím stvořitelským způsobem. Jestliže připustíte, že Bůh stvořil svět a vesmír, tak potom pro ně není žádný problém, aby počala Pana. To je stvořitelské dílo. Takže vám přejeme, jako jménem společenství křesťanů Unmod, abyste prožili letošní svátky a Vánoce tak, abyste už na ně nezapomněli. Každý může jít dál v poznání Boha, jak to už říkal Vládík. I o letošních Vánocích je s vámi nebo s námi Bůh. Přeje nám dobré a přináší spasení, to, co tak zoufale chybí, Boží lásku do mezilidských vztahů. Takže vám přejeme, aby o letošních Vánocích přišla do vašeho života změna postoje vůči Bohu, aby se ve vašem srdci narodil Spasitel, abyste pozvali ke svému stolu také Ježíše a stali se jeho následovníky.